Já mám tady tip pro naše diváky. Já myslím, diváky. Řekneš, že já tady mám taky dvouměsíční ceru a to vytáhneš pod stůl a já. To, to, by bylo velký překvapení. už jednou jsem tady doporučoval aplikaci Vivino, která je na vína, když přijdete do obchodu, tak to funguje tak, že pomocí té aplikace si vyfotíte etiketu a tahle ta aplikace to víno rozpozná a napíše vám recenze uživatelů, jestli to víno je dobrý, jak se pohybuje cena průměrně a jestli, jestli to je prostě dobrý víno. Já jsem to několik využíval a koupil jsem takhle fakt jako dobrý kousky, že často zjistíte v tom obchodě, že to není vůbec o ceně, ale můžete koupit dobrý víno za stovku, který bude mít daleko lepší hodnocení než víno za nevím, tři stovky. Já jsem koupil strašně dobrý víno. Já jsem nesel se, tým tým aplikaci. Díky. Ehm. Ne. ne. Díky tomu, že jsme byli na Moravě jo. a koštovali jsme tam a pak mě, mě nalákalo. To je dobrý, když to můžeš okoštovat. ale normálně no, zapláčíš, je... jo. Ne, no, jo. Jako nemůžeš. No, takže zaplatíš sklenku prostě. A zaplatili jsme si každý deci. A já jsem si to a říkal, už to je strašně dobrý. A běžel jsem hned, říkám, kupujeme lahev. Ačkoliv tady jako vůbec víno nepiju, a to bylo tak dobrý, že hmm. to byla taková spíš jako šťávička. Já jsem spíš na ty sladký, než na ty kyselý. A to bylo hodně sladký. A jsem si <susň> hned koupil lahev, říkám, hm, dostávky lahev, dobrý, jako, není to málo, ale OK, tak jako kvalitní víno. Pak jsem teda zjistil, že to byl jenom půl litr, to malinkata, taková hodně tenká. Tak tím pádem se to trošku prodlažilo ještě víc, ale um, řeším těším se, až se ho dáme. Zatím ho mám uskladněný v archivu. No tak, abych se dostal k tomu typu na aplikaci, protože to není to vyvinout, jsem tady doporučoval dříve, ale třeba někdo to neviděl, tak může použít. Ale mám typ na jinou aplikaci a ta se jmenuje PlantNet a to je o tom, že jdete v přírodě, vidíte nějakou rostlinu zajímavou a říkáte si, co to je tohle? To znám, nebo to by mě zajímalo, jak se to jmenuje. A ta funguje tak, že zase máte to v mobilu a vyfotíte buď stačí list, nebo květ, plot, cokoliv. Pozná. a ono vám to vyjede, co to je za rostlinu a napíše vám prostě, já nevím, jestli jedovatá, nebo kde, kde většinou se vyskytuje a takhle. A já jsem to zkoušel na zahradě u rodičů hmm. na různé věci, tam fakt je jako milion prostě různých rostlin a fakt to jako umí. Fakt to A není tam odhává. teda nějaká pravděpodobnost, protože dost polecá list. Ono ti to i ukáže, s jakou pravděpodobností to jo. identifikoval Protože kdyby se rozhodoval, jestli to je tahle jedovatá nebo nedovatá, protože ty listy jsou fakt hodně totožný. On, on ti to napíše, ukáže, je to pade na pade. Ale ty to vyfotíš a ono ti to ukáže třeba první máta a teďka z 97%. A pak je tam ještě po tím druhý, mohl by to být taky tohle, a to je ze 3%. Prostě. Mm -hmm. A ty se podíváš, že tam máš i fotografie těch tak dvou, takže si to můžeš sám nějak jako jo, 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 jo Je to fakt vychytaný. Já vím, že tahle aplikace je víc. Já doporučuji tuhle, protože tahle je neplacená. Pak jsou samozřejmě i další, které jsou placení, možná jsou i lepší. Nevím, nemám s tím takové zkušenosti. Jenom jsem zkoušel tuhle, která teda fungovala fakt skvěle. A, a, je to zajímavý. Pokud jste stejně jako já, jakože vždycky mě zajímá, prostě, co vidím tam venku, co by to mohlo být. A samozřejmě nevím, co to je tak tak abyste to nemuseli posílat svým učiteli biologie, tak, tak můžete použít tady tu aplikaci a to vám to řekne. No a pak ještě jedna aplikace, která teda teď ještě není na App Store nebo, nebo takhle ke stáhnutí, je to zatím jenom beta verze a ta je o tom, že vyfotíš svého mazíčka, je to teda přímo na kočky a podle fotky hlavy, obliče, tak ta aplikace vám řekne, jestli ta, jak, jak ta kočka se cítí jestli není jako vystresovaná, nebo jí něco netrápí, nebolí a takhle. A zase to analyzuje, jak má přivřený oči, jak má vousy, jak čumák, uši, jestli jaký má uhlu a takhle. A prej, prej je to taky nějak jako ověřený, že, že to... Funguje. Ale hmm. je uh, jenom na kočky to funguje. Jo, je to jenom na kočky. Právě jsem si taky říkal, že kdyby to bylo jako. Napsal bych napsa, Ale oni to tam zdůvodňují, že to je přímo na kočky, protože kočky jsou většinou takový, jako že to nedají tak najevo. Psa, když něco trápí, tak za toho přiběhne, začne kňučet, prostě dá ti to víc najevo a kočka taková není. A já najdu, jak se to jmenuje. Jmenuje se to aktuálně tably a b l y předtím se to jmenovalo Happy or Not. A zatím to nenajdete na App Store, ale je beta verze na, na netu, takže když si to zadáte do Google, tak se mm. tam můžete přihlásit do nějaký beta verze a můžete to asi jako taky testovat. testovat. No, ale, ale, je to zajímavý. Tak to jsem teda nevyzkoušel, spíš mě zaujala ta zpráva o ní, ale Plantnet už mám vyzkoušenou a to si můžete uh, vyzkoušet. Někdo tady doporučuje, už několik lidí tady doporučovali, uh, Doporučoval tady aplikaci na houby a taky, že poznáš, podle, že poznáš ptáčky podle toho uh, zpěvu. Podle, podle zpěvu. To, to je zajímavý. Víš, tak, tak to jsou další typy. Uh, napište, jak se jmenuje ta na houby i, i třeba na ty ptáčky, ale u těch hub bych byl víc opatrný, protože pokud se podle toho budete řídit, jestli jedlá nejedlá, jestli to dá do smaženice, tak to bych si jako dvakrát ještě ověřil, no. Jako u těch kytek tam, tam většinou nevím, jestli to plánujete jíst nebo ne, to bych taky jako pokud nějaký plod... No právě, když bych ověřil. si to jako ověřoval, tak by to bylo přesně, že jí, jako se někde v přírodě a chci vidět, jestli jako budu jíst nebo ne. No, no jasně, no. je jedla. Úplně bych... Aleksandr Supertrem, kdyby jí měl, tak... No právě, že jo, ten měl ty, a to byly ty divoký brambory. Divoká brambora, no. Divoký brambory, který, který teda Opak postupně paralyzovali až, až... Zdravíme Jirku Krále, který, se, který děkuje za doporučení té aplikace a je, je, že se mu to bude hodit a jestli se ptá se, jestli se tam bude... Jestli tady to ukazuje i, jestli se... Je, jestli tu máš... Kdy to máš Zase se to, to zamotal. Tako. Je tam i to, jak se o tu kytku starat a třeba přidání notifikace, kdy to musím zalít. To by bylo taky dobrý, no. To tam podle mě není, ale to by se mi hodilo. To jsem čekal, že... To by se mi hodilo že bych měl takhle jako seznam kytek, co mám doma. Hmm. A že by mi chodilo pravidelně, kdy to mám zajít. Ono možná třeba něco takového existuje, nevím nevíme o tom. Ale to by nebylo špatný. Že by prostě píplo a teď zalej. A no a ideální by, potom, by bylo, kdybyste zali... měl nějaký senzor píchlej, který, protože takhle jako obecně ty no to, bys to by si mohl... By bylo drahý. No a ty by si mohl teoreticky jako obecně do té aplikace dát jenom nějaký budíky, že? nebo upozornění do kalendáře, protože víš, že najdeš na netu, že tahle kytka se zalejvá jednou za dva dny, tak prostě si dáš zalej tuhle tu Ale no a ty... kdyby tam měl nějaký senzor, podle toho, že třeba mm. víš, že minule pršelo, tak teď nemusíš ten den. teď bylo dva dny sucho, tak musíš po každý, musíš dvakrát denně a takhle, tak to by bylo jako zajímavější. Ale to už by to bylo samozřejmě dražší a nebylo by to jen o aplikaci, ale i o nějakých jako čidlech, který by to snímali.